Pozvu sem k nám k debatnímu stolu doktorku Janu Šplíchalovou, historičku z Židovského muzea v Praze, kterou jste mohli vidět v závěrečných titulcích to zhlédnutého dokumentu. A má tady svoje místo, nejenom díky tomu, že tam byla, ale budeme tady rozpřádat dobový kontext deportací. Zkusíme trošku se rozkročit dál od Minsku. A proto ještě sem pozvu sourozence Bauerovi. Poprosím paní Libu Salcmanovou, jestli by mohla k nám, a jejího bratra Jindřicha Bauera, kteří tady budou s námi, protože jejich tatínek Pavel Bauer je jedním z 13, nebo byl jedním z 13 přeživších toho brněnského minského transportu. Tak. Asi to uděláme tak, že já si nechám jeden mikrofon a vždycky budeme sdílet ty další dva pro odpovídající. Tak slíbila jsem, že se podíváme trochu na kontext, celkový kontext deportací z protektorátu Čechy a Morava, protože byla tady řeč o Minsku. Všichni asi tušíme, jak to bylo s Osvětimí a možná dalšími místy, tak by bylo dobré teď udělat 3 kroky zpátky a zeptat se na to, jakým způsobem vůbec došlo k tomu, že nějaká vlna deportací z míst jako Brno a dalších 10 oberlandrátů proběhla. Tak já myslím, že řada z vás ví jistě, že protižidovská opatření anebo taková protižidovská politika se připravovala v Třetí říši už téměř okamžitě po nástupu Adolfa Hitlera k moci. A v podstatě někdy v tom roce 1939, kdy vznikl protektorát, tak do té doby už v Německu vlastně Židé neměli téměř žádná občanská práva a norimberské zákony je vlastně vyřadily z takového toho běžného života, na který byli dřív zvyklí. Většina z těch německých a rakouských Židů, kteří se vlastně potom stali těmi občany bez práv, byla v té době asimilována. Totéž se týkalo i protektorátních Židů. Takže my se dostáváme v roce 1941 do takové situace, kdy už většina těch Židů nejen v říši, ale i v protektorátu byla bez zaměstnání, byli zbaveni majetku, nesměli chodit na místa, která dříve směli navštěvovat. To znamená, že jim byla vyhražena jenom určitá hodina k nakupování, děti nesměly navštěvovat školní výuku. Takže to byla taková ta první fáze postihu židovského obyvatelstva, která potom v roce 1941 už třeba můžeme říct 2 roky po vypuknutí druhé světové války, je přivedla k tomu, že se dospělo k fyzické likvidaci, která se připravovala celou tu dobu během těchto opatření, o kterých jsem mluvila. A po nástupu Reinharda Heydricha do úřadu zastupujícího říšského protektora, téměř okamžitě on přistoupil k tomu, že vydal nařízení, kterým byli všichni občané, kteří by nějakým způsobem projevovali náklonnost Židům, by byli postiženi. A téměř okamžitě začala faktická příprava těch deportací. Takže první vlna deportací, možná jste slyšeli, směřovala do geta v Lodži, to znamená na území okupovaného Polska, ale současně už se jednalo o tom, že se využije prostor, který se získal vyhlášením války Sovětskému svazu. To znamená, že už v létě 1941, kdy byl Heinrich Himmler navštívil Minsk, tak v té době už tam byl obhlížet vlastně terén. Byl hledat možnosti a připravovat se na tuhle situaci. Takže ty deportace, které skončily v Lodži, byla ta první vlna a
polské území, vlastně bychom dneska řekli takovým termínem logisticky, tohle nezvládalo, nebylo připravené přijmout další 10 000 plánovaných židovských transportů a právě proto bylo vybráno Bělorusko a Minsk jako hlavní město Běloruska s getem, které tam vzniklo už v srpnu v roku 1941. Děkuju. Já bych poprosila paní Libu Salcmanovou o odpověď, jestli něco tady z těch předložených informací, jak to bylo s židovskou menšinou před deportacemi, co všechno platilo, museli dodržovat, s vámi vaši rodiče sdíleli, jestli to znáte od nich, anebo z podobných dokumentů. Rodiče nikdy o tom, co se dělo v koncentračních táborech, ať už to byla maminka, která byla 3 roky v Osvětimi, nebo tatínek, který vlastně celou válku od 39. do 45. roku byl v různých koncentračních táborech, tak nikdy o tom nemluvili s námi. Uhum. A jak se potom pro vás jako druhou generaci ten rodinný příběh dá poskládat dohromady, když ta paměť je jaksi přetržena nebo není předaná? No, v pozdějších dobách, když jsme byli jako děti, tak to jsme nikdy nic nevěděli o rodičích, jak žili za války a co vlastně bylo. A později, když už jsme byli starší, tak takovými útržky už nám řekli jednotlivé, já nevím, co se stalo, třeba tatínek vyprávěl, že vlastně ho celou zimu zachránilo to, že jak jsme tady viděli v tom filmu, že vlastně on, když byl v nějaké, já nevím, jestli to bylo, tomu se říkalo Kanada, tam, kde byly vlastně ty sbírky po těch lidech, kteří přišli do koncentráku, takže si vlastně vyřezal jakoby podložku do boty, a toho vlastně zachránilo, že celou zimu vlastně díky tomu přežil. Jestli to bylo z kožešiny nebo z nějaké kůže, tak to vlastně ho zachránilo. No, potom třeba říkal, že díky tomu, že uměl německy, tak když byl ten Appelplatz a rodiče na ten SSák něco vyhlásil, tak můj otec se všude přihlásil. I když nevěděl, jestli to bude k jeho prospěchu, anebo jestli to bude jeho smrt. Takže takovými útržky jsme potom něco se dozvídali. To je asi tak všechno. Děkuju. Útržky, ale vlastně pro tu vaši rodinnou paměť poklady, velmi důležitý kameny, ze kterých asi člověk svoji identitu staví. Ještě poprosím Janu Šplíchalovou o jednu otázku, nebo odpověď. Na těch dokumentech, nebo ten, který my jsme viděli, a u všech těch 3 dalších je to stejné, je hlavní vyprávění pamětníků. Ty pracuješ v Židovském muzeu v Praze 25 let v oddělení pro dějiny Shoah, které spravuje velkou sbírku rozhovorů s pamětníky. Má ta sbírka za sebou nějakou genezi, jak ti lidé mluvili před 15 lety, 20, nebo kdy se vlastně vůbec s těmi rozhovory začalo? Tak pokud mluvíme o natáčení rozhovoru a jejich přepisu, tak s touhle, nebo počátky této sbírky orální historie jsou z 90. let, to znamená po revoluci, kdy se začalo systematicky natáčet. Ale my máme v archivu, v archivních sbírkách uložené písemné vzpomínky těch pamětníků, to znamená vzpomínky, které napsali někteří z nich třeba těsně po válce. A můžu zrovna konkrétně jmenovat vzpomínku Leo Herzbergera, který mluvil o svém návratu právě z geta z Minsku. On byl deportován tím transportem F. Máme tam potom rozhovor s Jindřichem Weinbergem, který byl tady právě, kterého Lukáš natočil. Máme tam vzpomínku s Hanušem a rozhovor s Hanušem Mincem. To byl tedy mimochodem, musím říct, naprosto totálně okouzlující člověk, který z něho sršel takový ten optimismus chvilky, kdy on si uvědomil, že on o tom mluvil, že žiju teď a musím využít to, co mám k dispozici.
a musím zkusit nějakým způsobem přežít. Jsou tam ale i rozhovory s dalšími lidmi, kteří přežili nejen tedy tyhle transporty na východ, to znamená do toho Běloruska, ale také samozřejmě valná většina těch, kteří přežili ten nejznámější vyhlazovací tábor Auschwitz-Birkenau. A možná, že bych touhle cestou vás velice ráda poprosila, jestli byste byli ochotní a znali někoho, kdo měl rodiče nebo kdo měl příbuzné, kteří byli deportovaní, tak pokud byste byli tak hodní a navázali s nimi kontakt pro nás, tak bychom byli velice vděční, protože natáčíme rozhovory, ale snažíme se je propojovat i s těmi materiály, které v rodinách zůstaly. To znamená fotografie. Tady právě bych využila téhle příležitosti a poděkovala sourozencům Bauerovým, protože nám poskytli fotografie tatínka i příběh maminky a to si myslím, že právě je využitelné nejen pro studium, ale i třeba pro výchovu a vzdělávání mládeže, aby se dozvěděli, co byl holokaust. A ty filmy Lukáše Přibyla, ty já osobně tedy považuji hned po filmech nebo srovnatelně s filmy Claude'a Lanzmanna za ty úplně nejvydařenější, které já pokaždé, i když je znám, natáčela jsem nebo jsem to s Lukášem dělala, tak pokaždé, když to vidím, tak mám slzy v očích, anebo to na mě pořád stejně působí, není to o nic menší, než to bylo dřív. Já bych tady ještě měla jednu otázku na pana Jindru Bauera, který také dlouhodobě mnoho let působil pracovně na brněnské židovské obci. Jak se tam tyhle události připomínají? Jak to funguje s nějakou pietou? Od konce války na brněnském hřbitově se začaly pořádat trizny, poté se to přeneslo do synagogy a teďka v době, kdy se nedalo scházet, tak zase to bylo na hřbitově. Jinak se snažilo vždycky nějaké vzdělávací akce, kulturní akce k různým výročím. Tak asi. No a jinak teda nakonec to asi víš, podařilo se nám ve spolupráci se Židovským muzeem v Praze zřídit tady pobočku, která působila v Brně 10 let. 14 let. Dobře. Dneska byla pieta pořádaná Masarykovou univerzitou. Já si dovolím to nazvat pietou, protože tak tu výstavu před rektorátem vnímám. Pravidelně trizny pořádá obec. Jak se připomínají tady ty tragédie v samotném Minsku? Tak to je asi otázka na mě. Já jsem několikrát nebo mnohokrát v Minsku byla. Jezdím tam pravidelně od roku 2001, kdy jsme tam byli poprvé s Lukášem. A od té doby tam nastal veliký posun, aby si nikdo nemyslel, že tam nebyla připomínka těch židovských obětí. Ty památníčky už tam byly někdy v 60. letech. Byly takové ty malé, skromné pamětní kameny. A potom v posledních letech, kdy tam vlastně běloruská strana byla oslovena takovou německou nadací z Dortmundu, tak začala velká spolupráce, která začínala vlastně podporou těch lidí, kteří zahynuli, nebo jejich příbuzných respektive, těch, kteří byli nasazeni na nucené práce z Běloruska v Německu. A samozřejmě také pokračoval takový odborný výzkum. A v té době vlastně ta běloruská strana, je židovská obec v Minsku podporovaná nebo vlastně ve takové spolupráci začala nebo měla možnost rozvíjet nějakou větší aktivitu a spousta těch Židů, kteří to minské ghetto přežili, těch místních, jedním z nich byl i architekt Leonid Levin,
tak měli možnost a od roku 90 vlastně vznikaly takové památníky v jednotlivých obcích, kde byla geta, anebo kde, které obce byly vypáleny. Řada z těch obcí, to jste viděli v tom dokumentu, byla srovnána ze zemí vypálena. Takže tam v těch místech vznikly takové skutečně působivé, emotivní památníky, které na nich je vidět, že je dělal někdo, kdo to zažil, kdo měl osobní prožitek a osobní vztah. Takže je tam ta spolupráce opravdu, bych řekla, velice široká. Tahle nadace uspořádala velkou výstavu putovní. Jedna běloruská verze putovala právě po běloruských městech a verze v němčině putovala po místech, odkud ojížděly ty transporty do minského geta. A v Čechách byla tahle výstava představena, tuším, před 2 lety v památníku Terezín. Takže to byla právě výstava o minském getu a koncentračním a vyhlazovacím táboru Malý Trostinec. A ty jsi sama Minsk navštívila v roce 2015 při zvláštní příležitosti? Tenkrát tam byl, máme určitě na mysli událost, kdy tam byla konečně po mnoha letech vyjednávání a těžkých domluv anebo rozmluv styčená pamětní stéla občanům Brna, toho transportu F, který byl vypraven z Brna toho 16. listopadu před 80 lety. A tenkrát tam byl právě tatínek, taky zde přítomné, paní doktorky Michaely Frídové. Její tatínek tam vlastně odhaloval tuhle pamětní stélu. My jsme slíbili, že bude taky prostor na vaše otázky a o ten bychom vás neměli obrat. Tak já teď jenom technicky potřebuji někoho, kdo by doručil třeba tady náš jeden mikrofon a jsme připraveni. Čili zbývá nám několik posledních minut, které bych ráda věnovala našemu publiku. A pokud jste sem přišli s nějakou svojí otázkou, kterou byste našim hostům chtěli položit, tak máte možnost, prosím. A když budete rozmýšlet, tak já ještě doplním důležitou informaci, kterou jsem chtěla uzavřít, tu možnost tady promítání zapomenutých transportů a vstupu Lukáše Přibyla, že za svoji práci dostal ocenění Českým lvem a že také vyšla knižní verze všech vlastně těch pamětnických výpovědí, které jsou v těch 4 dokumentech použity a zároveň dlouhý rozhovor, jeho kniha je z roku 2013, takže pokud byste u tohohle tématu ještě rádi myšlenkově zůstali, tak se k němu můžete přes tu knihu vracet. Mohla bych ještě doplnit, my jsme s Lukášem tenkrát vlastně, když on točil ty filmy a stříhal, tak jednotlivé díly vlastně využilo Židovské muzeum v Praze a tenkrát jsme prezentovali od roku 2005 až do roku 2010 3 takové dokumentární výstavy. První z nich se týkala právě deportací do Běloruska. V 2007 jsme představili výstavy deportace na území okupovaného Polska a závěrečným díl byl v roce 2010 a to bylo právě Bělorusko. Ve všech těch výstavách byly právě využity nepublikované výstřižky z filmů, které nevyužil Lukáš v těch svých filmech. Takže to jsme využili právě my. Takže aspoň tímhle způsobem se ty materiály zužitkovaly. Děkuju. Tak, já se budu jako dívat. Ano, máme tady dotaz. Dobrý večer, Petr Kalousek jmenuji. Já bych se rád zeptal, čemu přičítáte to, že tak dlouho trvalo, než teda v Minsku ta brněnská stéla tam na tom místečku
se objevila. Já mám za to, že v tom roce 2015 to byla iniciativa tehdejšího primátora Petra Vokřála, jeho náměstka Matěje Holana, kteří zkrátka projevili zájem a proto se to stalo. Ale možná to bylo ještě něčím jiným. Zkuste nám to říct, proč tam po ta léta, tuším, že dosti dlouhá, opravdu to jedno místo bylo prázdné. Děkuju. Já pokud mám takové informace, tak bych řekla, že si myslím, že ze strany státu ta iniciativa byla nižší, než aby byla na takové úrovni, aby to bylo úspěšné. A mám dojem, že teprve iniciativa brněnského magistrátu vedla k tomu, že se to dovedlo k tomu úspěšnému závěru, že ta stéla tam byla vztyčena, a právě proto si myslím, že brněnský transport dostal takovou připomínku jenom díky tomu, že se o to zasadili právě jejich potomci a jejich známí, přátelé, sousedi, že na ně prostě Brno nezapomnělo. Mě ta otázka Petra Kalouska asociovala trošku širší kontext vůbec budování památníků třeba i tady v Brně. To by zase mohla být tady otázka na Jindru Bauera. Jakou genezi to od té války do současnosti, to připomínání nějakou hmotnou verzí mělo? Já bych spíš vzpomenul současné akce, které se dělají, a to jsou takzvané kameny zmizelých. Možná jste si všimli, že před některými domy v Brně existují žulové kostky, na kterých je mosazná destička se jmény, s datumem narození a datem zavražení lidí, kteří z tohoto domu odcházeli. To si myslím, že je taková připomínka malá, ale pro lidi, kteří tu válku nepřežili, a takhle se dává jako jim hold. Tady tato akce vzešla z Německa, je ve více evropských zemí. A sluší se připomenout, že v Brně existuje iniciativa adopce tady těch kamenů zmizelých, kdy se vlastně, a teď jsme těsně po situaci, kdy se připomínal pogrom, takzvaná křišťálová noc, tak na tohle datum se ty kameny čistí, ale ti, kteří si adoptují, věřím, že to dělají během roku i vícekrát, než jenom zrovna v listopadu. Tak ještě podívám se jednou do publika, tady je otázka v druhé řadě. Já nevím, jestli mě slyšíte. Slyšíte, jo, Naděja Hanisová. Já jsem jenom ještě přece se chtěla vrátit k těm památníkům. Já vím, že třeba v Českých Budějovicích je památník synagogy, která tam kdysi stála, velmi krásnej, ale já nevím, jestli je v Praze nebo Brně nějaký jako veřejný památník. Nepočítám teď třeba ty jména v té Pinkasově synagoze, ale jestli je nějaký takový památník veřejný, že viděla jsem to v některých evropských městech, ale pokud vím, chystá něco v těch letech, že? Ale je něco v Praze nebo v Brně? Tak za Prahu asi nechám promluvit povolanější. Určitě ten zmíněný památník v Pinkasově synagoze, kde vlastně byla instalována nová expozice v roce 2018, kterou jsem tenkrát připravovala já. A je tam dřívější prostor k té synagogy, který je využit stále pouze, nebo v uvozovkách samozřejmě, pouze pro ty nápisy, čili není možné do těch prostor i z pětních důvodů dávat nějakou expozici. Tak byla využita ulička vedle Pinkasovy synagogy, kde je umístěno 6 skleněných panelů, které v takové zkratce seznamují návštěvníka právě s těmi deportacemi. Z místy ze Shromaždišti, to bylo tady v Brně, jak jsme slyšeli, v té škole v Merhautově ulici, ale má možnost návštěvník si potom na webovém rozhraní podívat na webovém rozhraní Židovského muzea,
Když si najdete Pinkasovu synagogu, tak se tam můžete pročíst a prohlédnout všechno to, co vlastně máte možnost navštívit v reálu. Čili i na dálku je možné navštívit tuhle expozici. Jinak další místo, které je v Praze, nebo o kterém se uvažuje jako o nějakém takovém památníku obětem, anebo vůbec těm, kteří byli deportováni, je na nádraží, odkud ty transporty odjížděly, čili na nádraží v Bubnech. Tenhle památník se jmenuje Památník ticha Bubny a o jeho takové vybudování usiloval a zasloužil se Pavel Štingl, dokumentarista, který natočil film Baluty, ghetto v Lodži. Jinak samozřejmě jsou takové dílčí expozice, teď je tam výstava Pavla Diase, která je umístěna v prostorách domu u Černé Matky Boží. Ale že by byl takový venkovní památník, který by byl volně přístupný, nevím. Tak a myslím, za Brno jenom doplníme kontext, že na náměstí 28. října je památník pro oběti z řad jak Židů, tak Romů, taková velká černá krychle. A teď si nespomenu, jestli tam od roku 2012, ale nevím, jestli to říkám přesně. Děkujeme za vaši milou pozornost, za vaši přejícnou pozornost a měli bychom pokročit k další části toho dnešního programu, takže já ještě jednou si dovolím poděkovat našim dnešním hostům a že je velmi milé vidět se s někým naživo na dálku ještě někam do Washingtonu. Děkuju Lukáši Přibylovi, že se s námi spojil a především vám, že tady s námi dnes jste. Děkujeme.